Ještě jednou dobrý den, já cítím prosím odpovědět na několik věcí. Za A nejdřív odpovím panu Kroturmovi. Z mého pohledu on tady nereprezentoval závěry kontrolního výboru, ale své vlastní závěry. Já pro jistotu přečtu, není to zase tak dlouhé, co je přesně v závěru kontrolního výboru k tomuto bodu, čili FK Dukla. Členové kontrolního výboru vyslechli všechny argumenty od hostů a dospěli k závěru, že sportovní komise nešťastně ohodnotila žádost FK Dukla jako podvodnou. Nešťastně ohodnotila žádost FK Dukla jako podvodnou. Toto je oficiální zápis podepsaný panem Kroturmem jako předsedou. Pokračuji. Předseda kontrolního výboru navrhl závěr. KV konstatuje, že nelze rozhodnout o oprávněnosti podezření na podvod ve věci udělení dotace. O tomto návrhu se nehlasovalo. Čili tento přístup je, tento závěr je závěr pana předsedy, ale ne kontrolního výboru jakožto celku. Následně zápis pokračuje. Člen kontrolního výboru Filip Miller podal protinávrh. Podezření sportovní komise bylo oprávněné, nicméně neprokázané. O tomto protinávrhu členové KV hlasovali 6 pro, 0 proti, 1 se zdržel. Toliko oficiální zápis, toto je oficiální postoj kontrolního výboru, jak je v zápise. Víc k tomu nemám co dodat, všechno ostatní je kontext toho, jak tady ten závěr kontrolního výboru vznikal. Co se týče názoru o transparentní metodice rozdělování, reaguji na pana Horníka, předseda sportovní komise. Tady bohužel se ukazuje, že ano, naopak, my jsme zavedli nebo dodržujeme transparentní pravidla, která jsou jednoznačná, tam je průkaznost. Teď naopak i na základě tedy podnětu kontrolního výboru letos se to zpřísnilo tím, že se to kontroluje přes ty zastřešující organizace. Na tom se shodla sportovní komise, s tím souhlasím já, je to názor odboru. Toto jsme zpřísnili. To jsou zcela transparentní postupy, kdy se toto všechno dá kontrolovat přísně než v minulosti. Problém je, že když se naopak někomu tato transparentní pravidla nehodí, protože za transparentní pravidla považuje, dáme méně Dukla, dáme více hajů, tak se potom ta pravidla pokouší ohýbat a tomu říká transparentnost, já tedy ne. O tom, že toto usnesení FK Dukla schválili 4 hlasy, ještě tady zaznělo. Co se týče pana zastupitele doktora Kvítka Zdinka, přiznávám, že mám rest, že se s ním musím setkat, napravím to. Nicméně ten jeho návrh mě nedává smysl, zase není problém, aby tento návrh si osvojil nějaký člen nebo nominant HPP ve sportovní komisi, abychom se s ním bavili. Mě dává smysl ten systém, který ladíme, teď jsme k počtu členů vedení u zastřešující organizace pro letošek přidali normohodiny. Co se týče počtu sportujících dětí na Praze 11, tak teď ve vznikající sportovní koncepci už to máme. Bude průzkum na všech školách, zřejmě na podzim letošního roku provedeme průzkum na všech našich školách, abychom zjistili, kolik sportuje dětí. Říkám, přiznávám, setkání, setkáme se, ale na druhou stranu ten názor, ten návrh, který Zdeněk měl, mě smysl nedává, nejsi o svojí sportovní komise, já se bojím, že to by maximálně skončilo nějakým šmodinářstvím nebo korupcí, že by to bylo zneužitelné. Žádný systém, tak jako žádný systém financování zdravotní péče není ideální, žádný systém financování sportu není ideální, vždycky je prostor pro nějaké ohýbání, ale snažíme se sečtudé, aby ten systém byl transparentní, kontrolovatelný a co nejvíce spravedlivý, ač se k tomu nikdy nedostane, takový systém prostě neexistuje. Děkuji a máme tady přihlášky z občanů. Takže poprosím organizačně panu Mancourovi mikrofon, pak bude následovat pan Vašíček.